Čestná stráží, a můj povel. Pochodem, vchod! Dnešního dne bylo na Ulrichově náměstí předáno řada ocenění, zejména medaile policejního prezidenta za věrnost, za zásluhy o bezpečnost. Bylo, nechci říct oslaveno, ale vyzdviženo 25-leté fungování školního policejního střediska, které má na starosti výcvik a výchovu policistů. A byli oceněni naši partneři, kterými jsou kynologické brigády, s kterými spolupracujeme zejména při pátrání po osobách v případě jejich pohřešování. Je mi neobyčejnou ctí na tomto vašem shromáždění dnes vystoupit. Shromáždili jste se tady jednak ti, kteří se chtějí stát řádnými členy policie, a jednak policisté, za kterými je obrovský kus práce. Chtěl bych říct, že vaší práce si neobyčejně vážíme a byl bych hrozně rád, aby se vaše heslo pomáhat a chránit dařilo vám, ale především pro nás, občany města, kraje i celé České republiky, naplnit. Dnes složilo služební slib 15 policistů. Bohužel to není moc, ale je to další kapka v tom moři policistů, které bychom ještě potřebovali. Tak já jsem chtěl dát nějakou práci, kterou budu považovat za smysluplnou, která prostě nebude stereotypní, je zajímavá, tak to byly asi hlavní důvody. Chtěl jsem pomáhat lidem a pracovat s nima. Služební povinnosti budu plnit řádně a svědomitě a nebudu váhat při ochraně zájmů České republiky nasadit i vlastní život.